Ahojte všichni, takže já vás vítám u dnešního videa a dnešní video tady mám otevíračku na tenhleten vlastně pack a je, jsou to teda cumcum, jestli je všichni znáte, určitě jo, prostě je to strašně oblíbená věc, to za prvý a za druhý, dělala na ně reklamu Týny, takže jsem si je prostě dneska koupila. Je to teda pack, je tady takhle Pluto, byly tam i různý, měli tam takovýho toho zeleného z příšerky z RO, pak měli ještě i zvonilku a takový, takže tak. Takže mám teda Pluta. No a pak je tady ještě jeden a ten je vlastně Mystery One, se tomu říká, a je to záhadný jeden, který vlastně nevíte, co to bude, takže jsem si řekla, že by mohlo být zajímavý, kdybych vám to takhle na video tady otevřela. Takže jdeme na to. Na obale teda píšou, že jsou to squishies, což znamená, že by měly být mačkavý. A já jsem teda... Oh! Takže už se mi tady odhalil ten záhadnej. Takže já vám teda prvně ukážu, mám tady teda takovýhleho Pluta. Je strašně roztomilý a vlastně není úplně mačkavý, ale je takový jako gumovej, prostě takový, no, vypadá prostě jak guma. Je takhle roztomilej a ten záhadný teda je tady, já nevím, jak se jmenuje, nějaký ten z hraček, příběh hraček. A je to teda tadyhle ten vesmírný kosmonaut, nebo já nevím, jak se mu říká, jo. Buzz, myslím. A ten má teda takovýhle záda, tady má mini nožičky. Takže jsou to teda takovýhle dva malí cumcumáčci. Jsou strašně roztomilí. A kde takovýhle pack můžete sehrat? Tak já jsem ho teda koupila v Tesku a byly v akci z 99 slevněny na 79, takže tak. A já myslím, že to by bylo pro dnešek všechno. Prostě takovýhle dva malý cumcumáčci, mějte se hezky a uvidíme se příště.